kdy tak slon se těšil, že jde dom. A kdyby medvěd vstával zrovna v 9, kdyby tak pes do komunistické strany vlez, a kdyby kočka věřila, že se mléka dočká, já bych byl slon a ty bys byla medvěd. Těšil se dom a vstával zrovna v 9, a ty bys byla mé růžové koťátko, já bych tě měl na šňůře nakrátko. Z medvídka slon se snadno může stát, stačí jen když bude mít dírku rád. Severní pól se náhle v bujnou džungli promění a medvídek si nakře najde nové pasení.